Tak jo, jsme tady na turnaji, borci. Jdem do nich. Zamávej do kamerky. To je tvrdák, rozcvičuje se pořád. Tady je náš borec Sněhuláček. Tady máme Robina, to je frajer. Michala, klíčový hráč. A Jarda, tak zamávejte do kamerky, Tome. A jo, máme teď. Zase, vole. Viděl, našeho týmu. Máme tady sebou talisman, dívejte, vzali jsme si sebou. Kdyby problém, máme tady talisman.